Jak se ti dneska jede v opačném směru? Mně to je úplně jedno, že je dobrá nebo zprava, jedu furt stejně dobře. Furt stejně dobře? Jasně. Tak super. Jak se ti řídí v opačném směru? Je to jiný? Úplně v pohodě. V pohodě? Jo. Jestli blbě řídím na jednu stranu nebo na druhou, mě je to jedno. Tak stejný názor už jsem. Ale každopádně, jak se jelo v protisměru? Já jsem nejezdil v protisměru. No, jako beru opačný směr. Mně to je jedno. Jedno? No. Netoč tohle, jako jedle do píny. A tobě je opačný směr? Mě taky, mě to je jedno. Dobrý. Jak vyhovuje opačný směr jízdy? Dobrý. Taky nedělá problémy? Ne. A tady? Sice to chvíli trvalo, ale zvyknul jsem si. Bez problémů. Super.